Ruka je nejlepším přítelem opic, puberťáků a především videoherních hrdinů. Možná to je ten důvod, proč svoje ruce tak často ztrácejí. A také důvod, proč většinou dostanou novou a lepší. Ať už je magická, bionická, prostetická nebo cokoliv jiného. A právě na hry, kde vás podrží vaše ruka, se dnes podíváme. Páté místo. Bionic Commando. Where the hell is my wife? Akční plošinovka Bionic Commando, kterou dnes umisťujeme na páté místo, je sice už převážně zapomenutým titulem, ale to nevadí. Jakýsi pokus o reboot v roce 2009 moc dobře nedopadl a Bionic Commando Rearmed 2 z roku 2011 bylo fajn, ale díru do světa to zrovna neudělalo. A první díly se objevovaly na přelomu 80. a 90. let, takže už tuplem nejde o něco, co by si lidé pamatovali. Jedno ale hře musíme nechat. Hlavní hrdina, Nathan Spencer, má fakt super ruku. Ta mu dovoluje se různě přitahovat, houpat se a hlavně je to jeden z prvních případů nějakého přitahováku ve hrách. Jen je trochu škoda, že mu to i navzdory zajímavému designu nedovolilo se vytáhnout trochu výš. I like working solo anyway. Čtvrté místo, Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain. Jak příhodné, že tato fráze označuje pocit člověka, že je součástí jeho těla stále nějaká část, kterou ztratil. To je něco, co doprovází hlavního hrdinu této hry, Venoma Snakea, a něco, čeho my hráči můžeme využít. Snake se totiž dostane k prostetické ruce, která mu v jeho misi nejednou pomůže. Kromě toho, že může dělat kravál a přilákat tak vojáky, se dá i vylepšit. O jakési sonické možnosti, teleportování nepřátel, protože přeci jenom je to Metal Gear, a také možnost si z ruky udělat naváděnou raketu. A to je prostě boží. Třetí místo, Devil May Cry 5. Když už se mluví o ztracených ručičkách, musíme zmínit Devil May Cry. V našem případě konkrétně pátý díl, kde Nero ztratí svou ruku a dostane novou, kterou lze mimo jiné použít jako naváděnou raketu. To už jsem říkal, ne? Mezi dalšími schopnostmi, kterými Nerův Devil Breaker disponuje, jsou třeba tlaková vlna, elektrické útoky nebo bič a penetrační vrtačka. A to si asi necháme až na jindy. Tento pořad vám přináší série notebooků Victus od společnosti HP. Jako třeba Victus 15, který je vybaven výkonným procesorem AMD Ryzen 7, GeForce RTX 3050 a 16 GB operační paměti za dostupnou cenu. Všechny notebooky naleznete na czc.cz. Druhé místo, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Jo, The Legend of Zelda Tears of the Kingdom je sice novou hrou, ale už tak rychle se zařadila mezi naše nejoblíbenější. Stejně tak jako Linkova nová ruka, kterou získáme už na začátku. Ta nám propůjčuje superschopnosti, jako je manipulace s téměř libovolným předmětem, možnost spojit více předmětů dohromady, či se provrtat skrze prostředí až nahoru. A jdou s tím dělat docela divy. O některých jsme se zmiňovali i v naší recenzi, tak se na ni nezapomeňte mrknout. První místo, Sekiro, Shadows Die Twice. Co jiného může padnout na první místo než Sekiro, Shadows Die Twice? Vlastně jsme nad pár dalšími hrami přemýšleli. Nabízí se Far Cry 3 Blood Dragon, Deus Ex, Dishonored Death of the Outsider, ale prostě na tu ruku v Sekiru pamatujeme dodnes, protože nám tak strašně moc pomohla. Ať už pohybem po krásných lokacích, nebo třeba vrháním shurikenů, zapalováním nepřátel, nebo odrážením útoku pomocí deštníku. Navíc to bylo to první, co jsme ze Sekira mohli kdy vidět, a to ještě v teaseru. My si ale jenom říkáme, zda je náhoda, že je většina této topky sestavena z japonských her. No, a to je zase jednou všechno. Ale řekněte nám, v jakých hrách vás podržela vaše pravačka, nebo levačka, nebo kterákoliv jiná ruka, to je jedno. A nezapomeňte, že se uvidíme u další Top 5.